Vánoce končí a plesová sezóna začíná. Startujeme v Tvrdonicích, kde se již tradičně koncem roku pořádá dívčí vínek. Tradičně si Chasa také připravila úvodní polonézu. Tématem letošního dívčího vínku bylo kasino a tak i polonéza byla v tomto stylu. Organizují to primárně tvrdonské stárky, s tím, že se samozřejmě podílí Chasa, pomáhá nám jak s tombolou, s výzdobou, a hlavně s motáním nevýherních a výherních lístků do tomboly a je to ve spolupráci se slováckým kružkem. Jaké je téma dívčího vínku? Téma dívčího vínku je letos kasino. Koho to napadlo? Tady Nelu, moji druhou stárku. My jsme vždycky přemýšlíme, jaké téma zvolit a přemýšleli jsme, co ještě nebylo, jelikož vínky už mají dlouholetou tradici a napadlo nás právě to kasino, že to má hezké barvy, které se dokáží hezky využít podle mě a zároveň máme možnost tam projevit nějakou tu tvůrčí činnost, nějakou tu kreativitu, takže tak. Co se dělo v úvodu celého plesu? Tak, začali jsme určitě polonézou, tím jsme otevřeli ten náš dívčí vínek. Teď se bude asi prodávat tombola a teď se bude čekat na to, až nám kluci utrhnou papuč, která nám volí jakoby naše dívčí právo požádat kluka o tanec. Tak a já se přeci jenom pozastavím u polonézy. Kdo ji s vámi nacvičoval? Kdo to vymyslel, tu choreografii? Na té polonéze jsem spolupracovala se ségrou, která mi vlastně pomáhala dodělat ty jednotlivé mušky, vyplnit mezery. A jelikož ona s tím má zkušenosti s tím tancem větší než já, tak jsme jí poprosili, aby nám pomohla. Podle příjmení druhé stárky jste mohli hádat, kdože to stárkám s choreografií pomáhal a pokud jste typovali Adrianu Maškovou, vítězku a účastnici Stardance, tak byl váš tip správný. Jakou novinku jste ještě letos připravili? Tak na konci polonézy, kdy jsme uvedli dívčí vínek, jsme ještě na konci holkám, kluci vlastně koupili karafiáty, tak jsme je rozdávali, aby měli památku na dnešní večer. Kdo dneska hraje k tanci a poslední? Hrají Sobuláci a my jsme se na ní moc těšili, protože jsme slyšeli chválu, takže hrají tady vlastně poprvé, tak se těšíme, jak ten večer bude vypadat. Co dalšího tady mohou ještě návštěvníci nebo účastníci plesu zažít? No, můžou tady zažít zábavu, určitě trhání papuče určitě bude překvapivé, kdy nám ho kluci utrhnou a tombola se bude rozdávat, malá i velká. Jaké jsou ceny v tombole, ty největší? Jaká je hlavní cena nebo výhra v tombole? Hlavní výhra je poukaz do Amazing Places od místní firmy Lesva. Tak to my jsme tímhle chtěli poděkovat za tenhle štědrý dar. Kdo se všechno podílel na té tombole, jak jste ji zháněli? Zháněli jsme asi nejvíc jako v okolí, obepisovali jsme firmy a samozřejmě známe, ty kontakty se vždycky hodí, takže jo, lidi jsou štědří, ještě dokonce dneska za námi šlo asi 4 lidi, kteří ještě chtěli vlastně přispět a podílet se na té tombole. Jakou památku mohou odsad návštěvníci ještě odnes? Máme udělaný, řekla bych, docela hezký fotokoutek, kde se nachází i rekvizity a cedulky, které můžou využít na fotku všichni, co jsou tady. A mimo jiné ještě samozřejmě nás čeká afterparty, ze které můžou mít lidi vzpomínky. A doufáme, že vyjde čas i na beer pong, takže se moc těšíme. Chasu opět čeká velmi akční rok a nejen Chasu, ale také obec Tvrdonice, která připravila bohatý program. Jaké další plesy obec Tvrdonice chystá? Ve Tvrdonicích bývá každoročně bohatá plesová sezóna. Dneska zahajujeme
plesovou sezonu vlastně celého podluží ve Tvrdonicích tradičně na Divčím Vínku a hned za 14 dní budou u nás dva plesy, v sobotu, v pátek 12. ledna bude obecní ples a hned v sobotu 13. bude krojový ples, za týden na to bude ples hasičů, potom bude maškarní ples, no a zakončíme to fašankem, který pořádá dětský soubor Poměnka a zve si sem teda dětské soubory, ale počítáme to do té plesové sezóny. Protože máme dneska Divčí Vínek a mají to na starosti vlastně Stárky a Chasa, takže co byste popřála Chase v tom následujícím roce? Já bych popřála všem hlavně hodně zdraví, bez toho se neobejdeme. Mladým přeju, aby je to bavilo chodit po zábavách, po muzikách, chodit v kroji, aby měli pořád chuť do toho organizovat takové věci, aby jich bylo hodně na hodech, aby se scházeli s kamarády a aby už nás potkalo hodně hezkých věcí v novém roce.